vesnici, tak tam je větší možnost, že jo, tam je víc těch takových možností, kde si člověk může nakoupit. Kde peníze jsem neobjednával? Ne? To jsme chtěli překvapení. Jo, tak to je vaše, jo, tak děkuju. Jsou umělí letadla, který zůstali na obrově. Vláda, abyste ho neskákali neoznačený zelený muži. Je spoustu věcí, které mám na svý práci rád. Podepisování smluv a schůze, že to teda úplně nepatří. Hraní kafe v kanceláři, to je moje oblíbený, ale ze všeho nejradši mám, když můžu někde po kraji vyjet, tak jako dneska. Dneska jdem do Jilemnice, do rekreačního areálu Hraběnka a potkáme se tam se starostkou a starosty z Jilemnicka, svazku obcí, který dělá společně spoustu projektů. A určitě se od nich dozvíme spoustu nového a zajímavého. A už jste si zvykli? Každopádně bychom tady teďka nestáli s tebou, že? Což by byla věčná škoda. No, co nám zbylo? Co nám zbylo, ale už jste si řekli, co nám zbylo. No? Jako zvykli jsme si, ale je problém, ty Krkonoše jsou rozdělí, že jo, dva kraje. Vlastně ty Krkonoše a Liberecký a Hradecký kraj, tak vlastně tam je problém prostě, že se to pere. Ty hranice jsou vlastně přímo v Krkonoších a pere se to. Tak já jsem rád, že jsme aspoň jako oba kraje nějak společně, že podporujem ten svazek Krkonoš, že aspoň na nějaký aktivity, ale samozřejmě chápu, že to není úplně jednoduchý. To je podobně špatně na tom je Český ráj, ten dokonce ve třech krajích, tam je jako vůbec pro mě složitý vydat něco společného. Já bych řekl, že ta naše generace tak nějak už to dává, ale třeba generace rodičů, to je pořád tak nějak víc k tomu Hradci. Stejně na chvostě, ať jsme Liberecký nebo Hradecký. Ale... na kraji Hradeckýho nebo na kraji Liberecký. Přesně tak, ale z mýho pohledu si myslím, že dlouhodobě se to udělalo dobře, že jsme se vrátili vlastně de facto k tomu severočeskému nebo k Libereckému kraji. Co vaše silnice už se začalo stavět? Už se začalo stavět, už je to tam neprůjezdný, rozkopaný. A Říčná je taky rozkopaná, neprůjezdná. Říčná je nejspokojenější, ano, je neprůjezdná, ano, a bude mít po hodně dlouhé době. Silnice, takže pracuje se u nás. No a tam v obou dvou případech ta příprava byla jako komplikovaná. U vás jsme soutěžili asi třikrát, ne? Nakonec, No, jako je potřeba určitě Libereckému kraji všude děkovat za to, že to byla trpělivost. Tak jako hlavně to byla trpělivost místních, ale že jsem, loni jsem od někad jel, zastavil jsem tam ve prostřed obce, myslel jsem si, že jsem inkognito. Uh-huh. Vylezl jsem z auta, jestli tu silnici vyfotím a nějaký pán takhle z takového domečku na mě volá: "Hejtmane, mám, že to opravíte, jste to tady loni slíbil." V Krkonoších jsou dvě nejaštěvenější místa, to je Sněžka. A vlastně pramen Lobe. A vlastně k tomu pramen Lobe. Tam jdou všichni a kilometr vedle toho. Takže tam to je opravdu naštěvovaný úplně neskutečně. Teď je, myslím, jako dobrý čas na to se vrátit k tomu, zpátky k tomu systému, jak tam nějak vyřešit tu jízdu nahoru, aby prostě nejezdili lidi nahoru, když už tam není místo a aby je to prostě komplikovaný. Ale to zima, to je to. To je no, jako samozřejmě tam... Areál se rozvíjí, že jo, čím dál tím víc. Asi ta sedačka, že tam je, tak tam to znamená taky víc lidí, že jo. Teď byl příklad, že vlastně nahoře my jsme měli 400 aut a na Medvědině na lanovku byla fronta 2 hodiny a 2 hodiny čekala na parkovišti, až vyjede auto, aby se tam mohl auto dát, takže to bylo neskutečných. A vlastně když se jde po té silnici vlastně až nahoru na to zlatý náhoří, tak vlastně, ale to je štrudl, to je prostě jak Václavské náměstí, když bylo teda plný, teď samozřejmě není, ale když to prostě jde, to jde kolona tam teď mezi ty autobusy, no a je to tam hrozný. Jsme vlastně na Hraběnce v Jilemnici, tady taky jako ve spolupráci s městem a s biatlonovým svazem je potřeba říct, že vlastně udělala úplně nová jako tréninková základna. Myslím, že ekologicky máme tady jako kraj gymnázium se zaměřením na sport. A tak to tady jako chybělo a taky vím, že pak i v Jilemnici asi bylo spousta jako chytrých hlasů, jak to bylo drahý a zbytečný a já jsem tady rád, že ta spolupráce se fakt za Jany Čechový povedla, že tady dneska stojí. Je všední den, děti tady trénujou a myslím, že to je taková ta jako správná ukázka toho, kdy všichni udělali to, co měli. No. Řešíme vlastně hasičárnu s profíkama, nějak hledáme jako pozemek ve spolupráci s Jilemnicí a s panem ředitelem Málkem pověřeným a vím, že tam je ještě ten váš záměr toho recyklačního odpadového centra, že jo, společného pro svazek, to, že jste v tom byli první úplně, že jste to dělali jako svazek dohromady. Jo, tak my jsme vlastně, říká se o nás, že jsme jeden z nejsilnějších svazků vůbec Libereckého kraje. To je právě vždycky, myslím, mě pozvou, tady jsem na kobereček, jak vysvětloval, jak nefunguje ta oprava těch silnic, to je takový folklor. 21 obcí, 21 obcí, to víš.
Ale jo, tak jsme, myslím, dobrá parta lidí, ale ohledně odpadového hospodářství někdy se to tváří, že jsme si dali jakoby silný sousto, ale nevzdáváme se tomu. Postupujeme dál. Viď? Dneska jsme měli taky zas další radu o tom, ale jde to strašně pomalu, ale třeba se nám to jednou podaří. No. Cíl je víceméně zajistit si svoz a nakládání s odpadama vlastníma. Jako vlastníma silama v rámci těch 21 obcí. Což je cíl pěkný, ale nelehký. A tak hlavně máte silný protivníky, jako odpadářství je velký biznis a samozřejmě vzhledem tomu, jak se chystá více recyklace, méně skládkování, tak to bude znamenat zdražení celého toho systému a ten biznis bude jenom větší. Že? Tak to držím pěstě, to myslím, že